Čest, já jsem Nosva a vítám tě u nového videa na mém kanále. Zajímá vás, jaké bylo úplně první video na YouTube? A nebo kolik nazbírají všechna videa za jeden den zhlédnutí? Jestli jo, tak se na to pojďte podívat s mojí TOP 5. Jávzo, úplně první vydané video na YouTube. 23.4.2005. Tím pádem je tohle video staré necelých 13 let. Video můžete nalézt v popisku videa. Během pracovní doby používá YouTube více než 14% Američanů. Já si myslím, že v Česku to bude hodně podobný, takže přiznejte se, kdo se dívá v práci nebo ve škole na YouTube. Umíte si představit, kolik za jeden den nazbírají celková videa zhlédnutí? Ne? Jsou to průměrně 4 miliardy. To je ale velký číslo, co? YouTube je přeložen do 61 jazyků a číslo se stále zvětšuje. Mezi nimi je i čeština, kdo by si nevšiml. A ještě jednou, abyste si představili, jak je YouTube rozšířená platforma. Jen v Číně je minimálně 90, a teď pozor, milionů uživatelů na YouTube. A to je všechno z mojí TOP 5. Pokud by se dělali další, tak určitě nezapomeňte napsat jakou. A dáme si aspoň 20 lajků. Hele, 20 lajků není moc, takže 20 lajků pro další TOP 5. Co vy na to? Mějte se zatím hezky a zdar!